tesne pred záverom svieže dielko v podaní dvoch Pupu. Puskajler Tomas a Puterová Dominika. Nech sa páči. This is Talent Mania, Super Sylvester Mega Party. I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear, this is true, and I owe it all to you, oh. I had the time of my life, and I never felt this way before. I swear this is true, and I owe it all to you. I came up in here to rock, light a fire, make it hot. I don't wanna take no pictures, I just wanna take some shots. So come on, let's go. Let's lose control. Let's do it all night till we can't do it no more. People rocking to the sound. Turn it up and watch it bounce. We go rocking to the top until the roof come burning down. Yeah, it's hot in here. The temperature has got these ladies getting freaky here. I got freaky, freaky, baby. I was chilling with my ladies. I didn't come to get bougie. I came here to get crazy. I was born to get by. Time of my life, never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Oh. They calling me Mick Jagger. I'll be rolling like a stone, jet set a jet lagger. We ain't messing with no maggots, messing with the baddest chicks in the club. Honey, what's up? Mirror, mirror on the wall, who's the baddest of them all? Yeah, it's gotta be the Apple, I'm the Mac Daddy. Y'all haters better step back. Ladies, don't load your axe. I'm the party application, rocking just like that. Prostě miluji. Úžasný. Ikeva opět stojí. Dámy a pánové. Dámy a pánové. Za malou chvíličku, že jenom pár minut nás dělí do půlnoci. Je tady možná chvíle na to, abychom se zamysleli, jaký ten rok byl a něco si přát do toho dalšího roku. Tomasi, máš nějaký přání nebo předsevzetí? Já jsem by se lepší po slovensky se naučil hovorit. 2011. Hele, stačí, když umíš česky. A ty, moje zlatičko? Tak já bych chtěla hlavně úspěšně skončit maturity. Taky důležité, abys mohla mít tolik peněz, jak já, rozumíš? Já si taky přeju, aby se nic jako moc nezměnilo, abych měl víc ženských, víc peněz a pořád víc aut a tak. Ale hlavně teda doufám, že budu moderovat Superstar, ne? Jako příští rok. S tím počítám, jo? No a co naše porota? Máme taky nějaký předsevzetí? Tak co říct? Já bych chtěl prostě příštím roce dostat Oscara. A taky Petra, Standu, Zdenka, Karla a...
Honzu. Ty vole. Adela. Ha, tak je to taký, no, vnútorný boj, viac menej vo mne, ale tak... Ja vám sľubujem všetkým do nového roku, že konečne niečo zjem. Dobrý, dobrý. A Hábo, Hábo, išiel som domov. Asi miel niečo dôležitýho. Sú tady ešte, opravdu neviem, proč sú tady další, ako dva porodci, mistr LSD. No jo, tak oni už mají asi po půlnoci. Já taky přijdu. Do kroutka!